Nejstarší a nejsilnější emocí lidstva je strach. A nejstarším a nejsilnějším druhem strachu je strach z neznáma. Autor Howard Phillips Lovecraft. Zdravím a vítám vás u první části naší Let's Play série na hru The Sinking City. Jak už jste asi poznali z původního citátu, tahle hra se odehrává v univerzu Howarda Lovecrafta. Kdo by ho neznal, řeknu jenom Cthulhu. Call of Cthulhu, to by mělo většině vám něco říct. A jestli ne, tak si doplňte vzdělání, protože jste o něco přišli. Nová hra, jistě, jsem zkoušel. A tady nějaký info, začátku hry. Jinak Howard Lovecraftovi, jak už je v mém let's play tak nějak zvykem, je to hororový žánr. Docela poutavý a zajímavý hororový žánr v podání Lovecrafta. Měl ten autor zajímavý nápady a dokázal je ve svých knihách uplatnit. Podle některých jeho knih už vzniklo několik her, některé úspěšnější, jiné méně. Tak ale průbneme tady tu jeho novinku. Uvidíme, jak se to autorům povedlo vystihnout atmosféru jeho děl. Co jsem koukal na nějaký trailery, tak by se v téhle hře eventuálně měl vyskytovat i samotný Cthulhu. Což jsem zvědavý. Jak se s tím autoři popasovali? No uvidíme. Tak jo, hoď mi nějaký info, ať víme, co skáčem roku. To jsme my? Asi teda. Co to má za samohonku? Osobně se v dílech Lovecrafta tak nějak extrémně moc nevyznám. Vím takový ty základy okrajový, takže... Jestliže jste jeho prací nepolíbeni, de facto jako já, tak v tom budeme spolu ztracený. Hezky svorně. O téhle hře toho moc nevím, krom toho, co jsem před chvílí řekl. Podle všemožných let's playů, co jsem viděl a gameplay videí, mi to dost připomínalo. Trochu Silent Hill, řekl bych. No ale, ještě je brzo dělat závěry, uvidíme. Každopádně ta loď tam jako trčí. Z čeho? No, to bude jakovýhle psycho prostě nějaký. Teď naskočíme si obří meduzy a je posteli, jasně. Už teď z toho mám mozek pěkně odjebaný, dobrá. Těším se na další pokračování. No. Loď Charon, OK. Co tady? Sklopný fotoaparát, dopis od Van Berga. Já to nebudu číst, kdo máte zájem, tak si to ještě tak stupněte a přečtěte. Já jen tak letnu, aby mi něco neuniklo. Pokračujeme dál. Jo, James Lambert. Dobrý. Tak to je takhle všecko. Ne, 911, Colt, myslím. Colt 911, ne? Vypadá tak. Nejsem expert na zbraně, ale... I never have to use it. Something tells me I will. Já nebudu muset nikdy použít to. Doufám, že budeme muset použít, kurva. Ne, otevři to. Hej, tak co to je? Já to musím držet, aha, takhle. Pružný nábojnice, OK. Co tady dál máme? Ještě nějaký lidí, kukáš. OK. Co tady?
Hezky, nabít, pěkně. Fotíme si tady tu nádheru, tak máme to. Fotografie úlovku. Co to ulovili, ty jo? To nějaký zoom, funguje, nefunguje? Je také světlo, aha. Pěkný, pěkný. Dobrá, to by bylo. Pistoli tu máme tady, ok, 6 nábojů, to není moc. A jsem foťák, nebudu potřebovat asi víc. A tak tady strávíme několik následujících hodin, ok. Co ty borče? Ok. At last, Mr. Charles Reed. What a pleasure to finally meet you. No, ty jsi kdo, ty jo? Nice to meet you. Borec vypadá, že kdyby si sundal klobouk, tak pod ním bude mít rohy, to jo. Jo, to je Vamberg, OK. To máme. Hned tady čekal, až se mu vylodí jeho naděje. Tak jo, Johannes. Welcome to the proud city of Oakmont. Alas, now is not its finest hour, though it is its most important. Ohledně mýho, co je to město. Pochválím mu kvádro, jo. Vlezu mu do prdele hned ze startu. A mere flood is no excuse for one to abandon one's style. To je pravda. Take it you're a big fan of yellow. Well, I have a particular weakness for it. Call it a personal quirk. Co to je za divný město? It's no easy task. Most maps I found didn't mark it, and this rickety packet ship is the only one that sailed here. Why is that? Oakmont is no ordinary place. Its unique geographical position and the flood a reason. Aha, takže nemožný je i stejně sem dostat odtud pryč, jo, chápu. But you made it, Mr. I'm sure the tides of fate would have brought you here one way or another. You said you know someone who can help me with my problem. The visions have been getting worse. Such vividness of dreams is not uncommon here in Oakmont. Robert Throgmorton. Is already at the port. He has dedicated a lot of time and effort to investigate this issue. Alas, I fear he has a more pressing matter on his hands. Ale však on si nás udělá čas. How can I find Mr. Throgmorton? Don't worry, you can't miss him. Throgmorton tends to stand out in the crowd. Aha. Povodeň, tak jo. It began 6 months ago. Storms raged for several weeks, and the water has risen ever higher without receding. Now the city is cut off from the mainland. I must say I rather like it, despite the inconvenience. Atmosphere, you know? Oh, yes. Can you tell me a little about Mr. Throgmorton? A remarkable creature, scion of a robust bloodline, a philanthropist, a scholar. Pozoruhodný tvor, to zní zajímavě. A man of great ambitions and even greater ego. Do not make him wait. I'll need a place to lay my head while I'm here. Any recommendations? Fear not. I've already settled a nest for you. There's a room in your hotel u Ďáblova útesu. To zní dobře. Sounds charming. Don't judge a book by its cover. Čím se to mě zajímalo, to jo. Podle mě to je nějaký sběratel lidských duší. Filozofický klub? What's the best way to get around Oakmont? No, řekni mi, jak se tam dostanu a jedem. Most locals go by foot or by boat. I've got the latter sorted for you. There's one waiting outside the port. You're too kind, Johannes. Can you steer me towards the Devil's Reef? Take this map. I've marked the hotel and a few other key places. Výborně.
Je mi lutík. Like what? You're a private eye, yes? Well, I've highlighted the police station, city archive, newspaper. Places you'll need to get to the truth. This city is insular. Its ways mysterious. No one will take you by the hand, so you better know where to turn. Město je dost nesnášenlivé. To už tak k té tvorbě Lovecrafta nějak patří, ty. Že obyvatelé těch měst a těch různých území nemají rádi cizince. A kurva dobře je poznají. To je filozof. Jasně. Městský přístav a nějaká loď, to asi myslel, tady tu loď mi tady nechal, ne? Když tady vyznačená, vypadá to, že jo. Hotel, jasný, dobrý. Dobrá. Můžu nějak utíkat? Ještě víc? Ne. To si já ti blisknu. Do rodinného archivu, tak. Teď po těch nekonečných let splejích Outlastů budu mít tendenci si všecko tady blejskat. Hej, tak co mu je? No, se asi něco stalo, mám se tam pomrknout, tam nevyskočím, co? Jo, vyskočím! Co se ti stalo, brácho? The end is nigh. It will begin again. What is down comes up. The seed is sowed. Wow, stylová kérka. No. Tak to mi tady řekl svoje trápení. Můžu dovnitř? Ne. Já mám furt tendenci mačkat tu L1 pro přiblížení, teda tady to nefunguje takhle. Under the kníbal, exit. Se podívám sem ještě. Jestli tady někde něco ještě není. Aj. Proč to tady ve vodě? Všechno si blízknu. You like it here, newcomer? Well, get used to it. No one leaves Oakmont nowadays. Can't catch a mackerel since those Innsmouthers took over the fishing business. Where's your Oberon, huh, Titania? Závěť Alberta Thornburg. Throgmorton, ty vás. A jedno. Nezestupujte do hlubin pod Oakmontem, je tam. Nikdy jsme dopustili, blablabla. Všechny musíme narovnat, svému otci musím říct, že... Dobrý, on je tady. Co to tam bylo za zeleným líčí? Důkazy byly odhaleny. No, ok. Když to říkají oni, tak jo teda. Co vůbec tady máme, tyjo? Poznatky, dokumenty, vyšetřovací spis. Závěť, to bychom měli, ok. Dobrý. Pokračujeme dál. Co je? Ještě je to takhle. Ale já si už nemám co pohledávat, si myslím. Ale to vypadá, že pro mě už nic není. OK, jdeme dál. Tady psali, že je něco k baru, ne? A mámhle nějaký nápadný budulínek. No one leaves the port until my son is found. Co to je? Za Corneliuse. Excuse me. Are you Robert Throgmorton? I am, but not interested. Go away. The name's Charles Reed. I'm a private investigator, just arrived from Boston. I was told you might be able to help me. Private investigator, you say? Well, perhaps we can help each other. Ten fakt expanded opět.
co víš, vidí, no, ne, asi, vyklop, co víš. Visions, outbreaks of hysteria. I'm trying to get to the bottom of it myself. Another newcomer with another problem. Yes, I know what you speak of. Can I ask you a few questions? How dare you. My son Albert is missing and no one in this Innsmouth-ridden city will do a damn thing. Innsmouth, ne, no, ne, ne, nikdo ani prostě. Yes. Innsmouthani, ty to byly ty fish face, ne, jaký ty rybí ksichty. Myslím. No, uvidíme, uvidíme. What's your angle, outsider? Well, like I said, I'm a PI. Finding people is kind of my specialty. Is it? Well, Albert was part of a deep sea expedition I commissioned. This useless fool over here says he found Albert washed ashore in a lifeboat. Says he was barely conscious, out of his mind, talking gibberish. Takže v tom člunu, který jsme před chvílí prohledali. He even tried to bite him. And you don't believe him. Complete malarkey. I know my Albert. I raised him strong and smart, the best of his kind. Koukám, ten má osinkový docela vysoký mínění, ale uvidíme. Mark my words. I take it you're not the biggest fan of these Innsmouthers. Those fish face freaks. Rybí ksichty, jo, jsou to oni. Since the police bird Innsmouth to the ground. Now, those filthy migrants occupy half this damn city. Tak jedni budou mít rybí ksichty a další takový to opičí. Asi, možná. So they're just refugees. Hardly. They've taken work from the local fishermen. They stir and agitate against us, the Throgmorton family. We are the pillar of this community, not to mention that crime rates have skyrocketed. Simply speaking, they are a big stinking pile of trouble. Nezvyklý pohled, no to má, no. I've never met a man quite like you before. That's because no man measures up to the Throgmorton lineage. Proud and powerful. Co je ten nejdobře namástrovaný? Co to je za kokota? My father united with a certain royal family, which has blessed all our offspring with ease. Znamenitou podobou. Tak ten musí být při pohledu do zrcadla, ty vole, asi pěkně ožavený. Sám na sebe. Asi. What makes you think you can do it? Oakmont is not exactly friendly to new arrivals. Let's just say. Proč mi to každý zdůrazňuje, že tady nejsou přívětiví k cizincům, tyjo? Tak já si brzo dostanu něco nehezkýho, kam narvou někam, kam bys to nějak nevešlo, že jo, asi? Vera? Jaký jméno? You had better get used to the Oakmont dialect, outsider. To je o fascinující směsice několika řečí. Chcete-li mezi místní zapadnout, měl byste se je naučit. Víš, doufám, že tady ještě se nebudu učit jejich jazyk, ty. Vera znamená dobře, OK, dobrá. I need to know more about what happened to Albert. Dane, did you not listen at all? I already told you everything. Jako zatím mi ta moje postava není moc sympatická, tyjo. Je to sice detektiv, ale vyptává se jak úplný idiot. Trochu se asi inspirovali poručíkem Kolumbem, mám takový pocit. Jestli tohle týpka byl na tom místě ještě tak minimálně pětkrát otravoval, takže ještě něco, pane, málem bych zapomněl, pane, tak je to jasný. Tak jsem Kolumbo. Na hotelu se přelítnu do fajnýho baloňáku. A je to. A ten člun asi vím, kde je, ne? Face the house, then to the left is a beach that borders a fence. You'll find it there. Dům rybáře. For K's sake, I thought you were a pirate. Asi, ne? We're standing right in front of it. As much as I'm enjoying it, Mr. Throgmorton. Zatím mě tenhle panák moc nenatchnul. Find my son, newcomer, and be quick about it. Říkej mi, detektive, ty je jedna opičí hubo. Málem bych zapomněl, pane. Jo, to jsem našel v tom člunu vlastně. Give it to me. Oh my boy, what
did you get yourself into? If only I hadn't sent you on that cursed expedition. Ah. Zbavil si mu bla bla bla. Aha, okej. Počkej, jak to bylo? Paťový palác. A to je docela dost, kurva. Třetí oko. Oh, dobrý. Tak jdu teda. To pročísnout semhle. Ach, sušená ryba. A to musí vonět. Huh. This dog mat looks better than the owner's bed. No to jako jo, no. To máš pravdu, kámo. Vale, držet. Držet, počkat. Nábojnice, střelný prach, OK. The book is damp and damaged, but clearly well cared for. Dobrá, to je další určitě velice cenná stopa. Taková běžná výbava každého domu. Obrovská kotva v rohu místnosti. Jo, jak se tak koukám, tak by mi tady jedna slušela, ne, že ne? Tomu se možná vylíst asi, co hádám. Nic, nic. Nějaký chapadla, tady chobotnice regulární. Aha, dobrá. O, on se dělek. Co mi řekneš? Let's see what you find, newcomer. Se budeš divit, co tady? It's a tremendous effort to move this thing, let alone tossing it over like this. Co se, co ty, ty jsi to asi viděl, viď? Hey, can you hear me? Oh, man. What? Who are you? Are you police? I've already told them everything. Tak to řekneš znova. Charles Reed. Mr. Throgmorton hired me to find his son. Oh, oh, okay. What do you want? Tell me about yourself. Name's Will. Will Hammond. I'm a fisherman. We all are. Live here together. Me, poor fella Paul, Barry, and Innsmouth of Lewis Flint. We moved here after the flood. I worked on the railroad, but the rail ain't kicking anymore, so I started fishing. Was out of stock. I want to know what happened here. Every detail. I don't remember much. Me, Paul, and Lewis. We were here. This is our house. Barry was outside on his business. Then he came back carrying Throgmorton's son. He was unconscious, barely breathing. Barry left again to call Mr. Robert. Then what? We put the guy in Lewis's room. And he started to make these horrible sounds, and okay, my head began to burst, and he woke up. After that, I don't remember a thing, just dreams. Drowned streets, a sleeping giant, a voice that called me. That sounds familiar. To se zdá i mě tady to, ne, asi. Kdo je to Kai? Outside, show some respect. Kay is our lord, our light. K je Bůh a Vera je dobře, ok. Zatím to dávám. Barry's outside with Mr. Throgmorton. Lucky Rascal missed everything. And I have no idea where Lewis or Throgmorton's son got to. Starting to suspect the worst. Lewis Blunden is Mountain, jasný. Co stalo Paulovi? I don't know. When I pulled myself together, he was already gone. Hey, have mercy on his soul. Dobrá, no, já to vyšetřím. Take care of yourself. Please, detective, sir, tell me the truth. Could it be me? Did I kill Paul? Or did I kill him? No tak upiníme ho. The police will stop anyone coming in or out of here, so I suggest you just try and get some rest. I'm a
afraid of what I might dream. Mhm, dobrá. Luke, choo choo. Choo choo. Dobrá. Já. A alkohol, jasně. To by bylo, aby tady něco takového nebylo. OK, pokračujeme a jeho čekneme. Recognize the face of the poor fella. He was beaten to a pulp. A už mi začíná jebat. To je špatný znamení. Five cards short of a full house. I'm surprised they don't have someone's portrait here. Mm-hmm. Seems like prohibition hasn't affected Oakmont too much. Kašto. Never seen knives like this before. Špiny a rybí oči, OK. Třetí oko. A? Jak znám Lovecraftovo univerzum, tak tady to, kdybych si vygooglil, tak to určitě něco znamená. Sadím si, že to je určitě z nějakého knížky už. Vize minulosti. Prostřednictvím vize minulosti lze rekonstruovat události, jasně, takže klasický detektivní mód. Jasně. A tady je něco. Počkej, počkej. What's happening? Tady utíkal, OK. Doběh sem, tady zakop a lehnul. Nažer se o pičáku, jako jo, jste po tátovi krásný, jakože asi jo, tak ta hláška by i seděla. Yeah, run! Okay. Utíkal, utíkal. Skočil nějak dolů asi teda. Teď chronologicky to musím označit, jo, psali. Jedna. Druhý. Tři. Yeah, run! When Albert Throgmorton woke up, he was not himself. He attacked the fishermen and his hysteria spread to them. When he got wounded, he fled. Oh. Paměťový palác. Dvousobicí stop získal důkaz. Třecpisy se paměťovým. Jo, OK, rozumím. Ah. A tady se budou i budou budovat stromy dovedností, OK. A. Fotografie úlov pro zvláštní ryba na dřevěné desce. Paměťový palác, Albert zaútočil na rybáře. Sporu ze Tromborgy a Encmoutany. To v tom asi nehraje roli. Jeden rybář chybí, to jako jo. A teď to musím s tím spárovat, jo. OK. Jo, to se takhle slilo dohromady, je jasný. Alberta dokážu vystupovat. Dobrá. Jo. Albert Throgmorton byl nebezpečný. OK, to už není s čím spárovat.
A on říká, že ho dokáže vystupovat, ne, ale tak. There was a fierce fight here, but someone tried to flee. I can barely recognize the face of the poor fella. Nobody. He was beaten to a pulp. Jeď, to nejde věc, jo. OK, jen po stopách, nezabiješ se. Ne, to je. Zamával rukama, hele, a jak to šlo? A to je ta cihla, aha, nic, dobrý. Kurva. Že to třetí oko se může aktivovat, tyjo. Že bych musel zpátky nahoru, jsem teď udělal píčovinu asi. Tady někde přece musí být nějaká ta vize. Ty minulosti, to je vy. There was a fierce fight here, but someone tried to flee. Ty vole, kurva. Třetí oko, to je dolů. Jo, jasně. Jo, kde utíkal. Takový zvláštní to, zvláštní sigleta. Tam tudy, jo? Dobrá. Co ty? OK. Tak tudy. Tudy. Má zvláštní schopnosti tenhle Colombo. A? Nábojnice. So the fisherman pursued Albert, even let off a few shots. Dokonce po něm stříleli, jo, je hrůza. V tomhle sporu popravdě nevím komu bych fandil. Jestli fishfaceům nebo těm opičím tlamám. No, spíš těm rybím asi. To je přijde takový sympatičtější kluci. No, třeba ještě změním názor. Tady tudy utíkal. Tady se rozbrečel. Tady jo. A skladiště tady. Tamhle. Nějaká kapsa, ne ty? Sakrovaný vzkaz. Jo, tady nějaký Peter Louisovi dlužil, aha. A Louis asi už se nesral a šel ty prachy prostě vymáhat, no. Tak to odchodí. Tak jo, kdo chcete, si to přečtěte, jedeme. Co tady někde něco? O, oh, kufříček. Střelný prach, okej. Okay. Tady z pokladničky nic si nemůžeme vzít. Tady tak je. The blood is fresh. Whoever it belongs to could not have got far. Oh, jsem připravený, já jsem připravený. Tady určitě někde bude, ale čerstvá krev, takže... A dám, že za chvíli uvidíme postřelenou nebo už zastřelenou opičí hubu. Támhle, támhle. Zámky na dveřích. Vystací zámky nebo chatrná prkna lze ustřelit nebo ulomit fyzickým útokem. No, proč bych si plácal střelivo, že jo? Tak. To jde hned. A je.
kámo. Ty víš, co to je? Fuj, jsem se docela lek, jsem nečekal, ty vole, co to kurva. To vypadá, ty vole, jak z hororu věc, The Thing. To taky nebyla špatná hra. Tak tady to si musím vyfotit, to je jasný. Co tadyhle, borce? Tak tenhle vypadá jako Cornelius z Planety Opic. Ten jeho fotr to je jak Zaius. Tak. Co ještě? Nic. This was deliberate. A tady to, ty vole. Jako jo, některý lidi mývají mrazáky docela velký, ale tohle už přehnaný, ne, tyjo. Dobrý, tak mrkneme se do paměťového paláce, ne? Louis místečně uprchl. No asi jo, Albert byl zavražděn, to je jasný. Jasný. Louisovi nestačilo Alberta jen dohnat. Chtěl úmyslně zavražit. Proč? Protože byl Throckmorton. Okej. Okay. Jo, chápu. Louis se může ukrývat v krčmě, jasně. Louis i Smountian, co zavraždil Alberta. Může být schovaný v hospodě v Oakmanském přístavu. Aha. Dobrá, dobrá. A to se jako vůbec nikdo nepozastaví nad tajnou příšerou. Rukatou. To je jako v cajku, fakt. Tak tomu se budu divit jenom já. Dobrá. Já teda budu v údivu. Mapa, okmenský městský přístav, ale... Dům rybáře, loď Charon, chráničnou Titánie a ta hospoda jako... Je to ještě víc oddálit, ne? Redakce... Píče mi říkal, že to je v přístavu ta hospoda. Mrkneme se tady, co to na tom je, tyjo. Feel the gentle touch of tentacles. Ha. No, bych tady nikam nezabloudil, kam chodit nemám, tyjo. Nic, už to vidím, musím za doktorem Zájusem si skočit. Oznámit mu, že Cornelie to odsral na plný palbě a teď si můžem promluvit o tom, co trápí mě. A ten žralok, ty vole. Cool. Tak šéfe. To nebude radostná zpráva. No to bych, no. I've encountered something. What? I don't have all day. Some unusual creatures. And they sure weren't friendly. You've seen a wild beast, Mr. Reed. I'm somewhat surprised to see you still alive. Those unsettling things appeared after the flood. I've commissioned a few studies on them. But we know little more than when we started. They're aggressive, but fortunately not immune to gunfire. Yeah. A proč mi kurva nevaroval nikdo? Jo, tak to se prostě vyplavilo z moře, jo, jo. No, teď ta lepší zpráva, kámo. Shot in the head and the body hidden.
It cannot be true. No, no, no. I don't believe it. No. Že by tady měli v té hře nějak zmáklou gimmiku, mimiku obličeje, si říct nedát, jo. Týpek se furt tváří prostě stejně. So much of our blood spilt for nothing, so much effort in vain. My poor Albert. Tell me you know who did it. I want to look him in the eyes, make him beg for mercy. I don't know exactly. I have some suspects, but I need to investigate further. What kind of private eye are you? A thorough one. When I find him, I'll tell you. Fine. No one leaves the port until then. Find me that dirtbag and I'll help you with anything you need. No fajn, tyjo, ale... Je tady, se mi to ukázalo, jasně, pod kýlem. Okej, okej. Jdem si dát pár vychlazených oktopusích pivek. Co to za prdele? Co to kurva je? No, jako bych nic neviděl. Tohle se nestalo prostě. Kníl bar. Kde to je? Ještě nebo už? Já přede mnou dám, už to vidím. Jasný. Pod kýlem, okej. Okay. Kolik se tam leze? A co to tady? Pro tebe nic nemám v somráku. Ty co? You look familiar, but old Billy hasn't seen you around. Okay, starý Billy. Oh. Yeah. Hey. Got a spare bullet, fella? I ain't eaten in days. Co tak je makat? Zdravíčko. Zdravíčko, zdravíčko, jestli to tady čepuje. No, jaký znuděnej. Unsettling creatures around. Like nothing I've ever encountered. What are they? So you met a wild. Nestvory. No one knows what they are. But consider yourself lucky to still be in one piece. They arrived in the flood. Some say they come from the sea. Others say they are Kaiju, které se naše říky. Ale Kaja za to nemůžete, co furt Kaju to dáte. Keep your gun handy. And if you want to erase the memory, I sell a perfect cure right here. Remember. Dobrá reklama, umí to. Unless you're a newcomer. Vole. Všichni příjemný. Any chances here? Yeah. Even if I knew, I don't rat to newcomers. Robert Throgmorton hired me to investigate his son's disappearance. I found the note about your debt to Lewis near his cold dead body. It looks like Lewis murdered Robert's kid. You want him to come here and ask instead of me? What? Don't what me. At best, you're harboring a criminal. At worst, you're an accessory to murder. I... Hezky, hezky, ovle přimáčk. Ještě začnu mít Charlesa rád. Je to Charles? Vím, že je to Rito, teď nevím, jak říkal to přesně. A jak to jde, koukám, to tady z té opičí huby mají všichni docela vítr, jo. Že bych se divil. A, zase to hodil prostě. Nuďo, co ty? Tak, ty jsi hezký, co tady ten? Carpenterovi, co ty? Stay alert. Monsters lurk underground. They're everywhere. Paráda. Hey, knock it off. Co tady to? Come closer, troubled soul.
OK, řekni mi to, stará cikánko. Vyvěšte mi budoucnost. Yes, my dear. Yes. Oh, it's so clear. Your path holds many surprises, newcomer. Bude to 15 dolarů. Ojdej. Like what? Not so fast, newcomer. I see many things. For a small fee, I'll tell you some of them. All right, how much? A dollar? Your money has no value here, newcomer. After the flood, Oakmonter's deal in the practical. Tak nějaký chlast jsem sebral jako to. Mohl bych jít dát flanděru, ať mi něco vy to. I don't smoke. Takže chlastáš, jasně. Jednu kůlku, ty vole. Ale jo. Good. Let me focus. The sea will be generous in the coming days. Many gifts delivered, and many will regret partaking. I don't think I follow. I see old and new. A hard heart against an iron will. Whoever wins, you win too. But you'll only see that from inside a metal cage. And tall pillars, circled by the dead. A race from one to the next, as time itself laughs. Já jsem z toho úplně blbej. Vůbec nevím. It is what it is. The truth will out soon. Me, I just caught an early glimpse. Why do I feel like I got scanned? Ne, asi ty vole. Embrace your fate. No, dobrá, dobrá. No nic, tady to pro dnešek utneme. Na začátek jsme to asi objevili docela dost. Tak jako tak, jestli se vám video líbilo, hoďte odběr. Dejte případně palec nahoru nebo nějaký komentář, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo a tak dál. Budu vděčný za každý feedback. Zatím se mějte hezky a u další části se uvidíme. Čau.